včera mi v chatu někdo poslal zprávu na Top Fight. Sice nevím teda, proč je Diego Kotlár na Top Fightu, protože Diego je tak jako lowest fight ever, vole. neumí nic, jenom už hrát. Tak tvrdí, že jeho byt je 4 metry pod vodou. prysprosím prosím lidi o finanční podporu, žádá Diego Kotlár. Hele, já mám byt v Hanušovicích. Diego Kotlár bydlí v Hanušovicích. Nic se mu nestalo. To bylo moje tvrzení. Lže a podvádí lidi. Zdravím vás, lidičky, já vím, že mě mnozí z vás nemají moc rádi, ale není vás žádám o pomoc. Můj byt je 4 metry pod vodou. Není. Nebyl a doufám, že ani nikdy nebude. I když by si to po tomhletom tvrzení zasloužil. Přišli jsme úplně o všechno. Kdybyste byli tak hodně a pomohli nám, byl bych, byl bych vám moc vděčný. Když už ne nám, tak alespoň našim dětem, protože nemáme co jíst. To je taková ta vymluva, a ta kvazi humanita. Děti, víš, my nemáme co jíst, chudáci děti a tak, jo. Situace v Hanušovicích je obtížná, město bylo po nedávných deštích doslova za zaplaveno a Diego se svým domem nebyl výjimkou. Voda nám zaplavila celý byt, všechno, co jsme měli, je pryč. Eh, to se nestalo. Já mám byt v Hanušovicích, byl jsem tam, eh, mám přímý fotky z toho, jak to vypadalo. Nic z toho se prostě nestalo. Ano, mám vytopený byt a nenapadlo mě žebrat o peníze. Diego je lidská hyena. Jo? 4 metry pod vodou, 4 metry hladiny tam snad, myslím, ani nebyly, protože jak se protrhla v Hanuškách hráz, tak to prohučelo městem, vymlelo to extrémní korita, ale mělo to takovej fofr ta voda, že se nikde nenazhromáždili 4 metry vody. A Diego je lhář. Diego je normální, sprostej lhář a podvodník. A hyena. Jo. Diego byl na konci leta hospitalizován kvůli vážnému zdravotnímu stavu, který musel, musel být důsledkem extrémního horka. To vedro mě úplně dostalo, musel mě odvést do nemocnice. Od té doby nejsem úplně fit, ale snažím se to zvládnout. Hele, Diego měl raka, podle všeho, co tvrdil v kleši, žloutenku, podle toho, co tvrdil v kleši. Já nevím, co všecko mu je. Ten člověk udělá cokoliv proto, aby ze sebe udělal toho největšího chudáčka, aby ho lidi litovali. Jo? Doslova ne, prostě. A Diego prostě rád žádá o finanční příspěvky. K čemu chodit do práce, kamaráde? K čemu si platit pojistku? No, bum! Dívej, lhář Diego Kotlár opět z lidí tahal jenom peníze. Kotlárův v byt je nedotčený. Jo? Proč tohleto video točím? Protože mě to šíleně vytočilo. Já mám vytopený byt. Aktuálně můj byt vypadá tak, že je. Pryč veškerý nábytek. Zítra jdou pryč veškerý podlahy. Bude se sanovat, vysoušet, znovu malovat. Dělat, co půjde z nábytku, se opraví. Co nepůjde, se koupí, udělá nový. Musí se koupit nová podlaha, znovu udělat. Jo, měl jsem tam sice PVCčko, ale to PVCčko má ze spodu takovou porezní hmotu, a sorry, prostě vytekla voda z toalety, odpadní voda, fekálie a tak dále. A já nebudu riskovat nějakou infekci, když to mám pojištěný. Když mě to prostě může zaplatit pojišťovna, jo? A Kotlár při vysílání uh, vyhodil jednu ze svých největších lží. Okamžitě to někdo debunkoval. Okamžitě, okamžitě. Jo, prostě. Každopádně velký rozdíl je, že má v bytu sucho. A já vás si s tím poprosit. Pokud vy budete chtít posílat někam finanční příspěvek, jakýkoliv, jakýkoliv, tak si ověřte, komu ho posíláte, proč ho posíláte, jestli vám ten člověk lže, nelže, jestli to fakt není nějaká hyena, jestli je to člověk, kterému vy můžete dát svoji důvěru a svý prachy. Jo, my teďkom jedeme benefiční stream, jsme online a Uh, tady je rekordní donate, je tady 250 euro. Ne, tady, na kofí platformě. Já jsem zároveň s tím koupil vysoušečku, zaplatil ji, objednal a hodil ji našim a poslal ji našim sousedním, našim barákům, co jsme tam tři baráky vedle sebe. A ji kdokoliv, kdo ji bude potřebovat, využije. A sousedí mi řekli, Michale, to nemůžeš. Říkám, ale můžu. To je dárek prostě. To využijte, jak vy budete potřebovat. Já tam jezdím na relax a na dovču. Mám vás rád a chci, aby jsme byli všichni co nejvíc v cajku. A koupil jsem mimochodem tuhletu. Strašně se mně za tu cenu, se mě líbí, že ta vysoušečka zvládne až 52 litrů při ideální teplotě za 24 hodin vysát. Což je jako prostě randal. Ti lidi jsou neskutečně vděční za to. Jo? A řekli mi, hele, první ta vysoušečka řekl, tobě do bytu. Říkám, neřeš, já mám domluvený jiný vysoušečky na svůj byt. Je to v rámci pojištění, pojištění mě to proplácí, tohle je pro vás. Jo? Ale fakt si dávejte bacha, komu posíláte peníze. Pokud chcete pomáhat individuálně, že nebudete posílat prachy na červený kříž, hasičům, člověk v tísni nebo v nouzi nebo jak to je a tak dále a tak dále, tak si fakt dávejte bacha, koho podporujete. Protože fakt můžete narazit na takový odlečák, kterýho se vám extrémně zželí, No a ono z toho vyleze, že je to vlastně podvodník, lhář, zloděj a lidská hyena. Toto je level, kde se člověk chce přiživit na neštěstí ostatních. To je stejně jako nechápu rabování, kde prostě někdo jde a začne vykrádat opuštěný byty. Nechápu, že se stalo, že někdo sabotoval ty protipovodňové zábrany. To mě, to mě prostě nevysvětlíš. Stejně jako nechápu, že je někdo takový blázen, že do té, roz, do té vody rozbouřené a šílené, do toho šíleného toku je schopný skočit a plavat v tom, nebo se tam vozit na kajaku a teda a teda. Hele, skok do takovéhle vody znamená žádost o nějakou fakt hnusnou infekci. To jsou fekálie, prach, eh, bahno, humus, všechno zvířený dohromady. Prostě nedělejte, nebuďte blázni. Jo, nemám, nemám, co bych tomu víc řekl. Mě ten Diego extrémně vytočil právě proto, že mám být v Hanušovicích. I když teda, že jako žiju v Volomouci, bydlím v Volomouci, tak druhý byt mám v Hanušovicích a mě by nenapadlo jít třeba tady na svůj stream, kde mám, já nevím, 120, 150, 160, 170 lidí a že brat, hej, já mám vytopený být, čet, poslali byste mi prachy, já to nemám z čeho spravit. Já mám vytopený byt a ještě dělám benefici pro hasiče a pro červený kříž. Jo, a vysoušečku koupím sousedům. Protože jsem si vědomý, že tam máme sklepy, máme tam společný prostory, které byly dole byly vytopeny a potřebují vysušit. A čekačka na, na tu obecní vysoušečku je docela dlouhá. Tak aspoň, ať se něco děje. Three days later. Jak to teďka bude vypadat? Včera jsme měli benefiční stream, a vybralo se na něm necelých 35 tisíc. Plus můj příspěvek 15 tisíc pro náš barák, pro naše baráky, ty dva, tři vlastně jak tam jsou vedle sebe, protože to jsou všechno rodiny a známí a přátelé a blízký rodiny a tak dále a příbuzní mezi sebou. A já jsem koupil vysoušečku na volný využití pro naše, pro naše tyhle ty baráky. A na streamu se vybralo necelých 35 tisíc, takže dohromady je to necelých, necelých 50 tisíc pro barák jsem koupil tuhle vysoušečku. Jo. Pro použití mezi, na, mezi, našima barákama. Je tam dva, tři, možná čtvrtý barák, ještě nějací jako fakt blízcí přátelé a close rodina a tak dále. Tady tahle ta vysoušečka vysaje za 20 hodin až 50, za 24 hodin až 52 litrů. V normálních podmínkách bych řekl, že vysaje tak 30-40 litrů. Dá se napojit na odpad, Což je suprový, a tím pádem to nemusíš furt vylejvat. no tak, jo, tady je to vidět, jo. E, s četem jsme na nejtech vybrali 35 000 korun, a já jsem se díval na situaci, kam jak, co to poslat. Jestli koupit třeba ještě jednu vysoušečku, nebo jestli tam koupit někomu, co někdo něco potřebuje. Z těch, co vím, že to nejsou podvodníci jako kotlár a to se tam zváží, to se domluvíme, to probereme, protože fakt tam lidi mají obrovský škody. To, že já musím všecko opravit, že mám vytahaný byt, že mám úplně prázdný holobyt, je víceméně úplně irrelevantní, protože myslím si, že mě to celý proplatí pojišťovna, ale jsou tam lidi, kteří budou muset spoustu věcí dělat na svou pěst. Jo. Stát nabídl 72 tisíc, ty primární základní peníze, jenomže na ty hned tak nedošáhneš to ti musí zbourat barák, nebo musíš být nemajetný, vyzdy jako kotlár. Jo, ten si proto šel určitě, že jo. E, takže asi tam koupíme někomu něco, co bude potřeba, plus to, že vezmu m, půlku těch peněz, které zbydou, no, prostě uděláme nějaký rozvrh, rozdělíme to na třetiny, je 35 tisíc, takže řekněme, jak a, a to nehrotím, 12, 12, 12 tisíc, jo, a jedno půjde hasičům, my s ním, bez debaty. Jedno asi půjde červenému kříži a jedno teda někomu z lidí kolem, kdo to bude potřebovat. Jo, protože fakt ti lidi tam ocení každou kačku. Každou kačku. A díval jsem se na hasiče, nemají, protože jsou to dobráci v Hanušovicích, nemají svůj vlastní účet. Tam je to prostě hotový, jo. Když bych to poslal na ten obecní účet, ze kterého oni čerpají, no tak to vyluxuje právě někdo jako kotlár. Jo, což nechci, takže jsem si sehnal kontakt přímo na velitele dobrovolných hasičů. Vezmeme potom kameru, až to trošičku opadne ten marast, protože teď to prostě fakt nejde. Až trošičku ten marast opadne, třeba příští týden, vezmeme kameru, zajdeme za těma dobrákama a dáme jim přímo hotovost. A vezmeme to na kameru proto, abyste mě věřili, že jsem ty prachy někde nestopil, že jsem si je nenechal a nekoupil jsem si Playboy nebo čtyřlístky. A na červený křiž pošleme převodem, to vám ukážu. E, příkaz k úhradě a samozřejmě potvrzení na mailu a sousedy nevím, jak vám ověřím. Protože my na sebe máváme a smějeme se na sebe furt, takže e, tam mě asi budete muset věřit. Za ně, za někým přijdu a prostě koupím, co bude potřebovat, jo? A e, já to mám tak, že teď je to celý vystěhovaný ten byt, vymlácený podlahy pryč. Vysuší se to, teď tam pojedou vysoušečky. Pak se to zesanuje, nebo vysanuje, nebo prostě bude se sanovat, to znamená, bude se všechno dezinfikovat, všechno čistit, následně se zkontroluje, jestli je stěrka, nivelka v pohodě, když tak se trošku přebrousí, srovná se, možná, když bude potřeba, se na to vyleje ještě tenká vrstva znovu, udělají se znovu podlahy, pak se vymaluje, nebo se udělá stěrka, vymaluje se, pak se udělají podlahy a pak se dá zpátky opravedej nábytek. U mě by to vypadalo, že si člověk řekne, hele, měl si zalítej, mokrej spodek nábytku. Jenomže já mám na míru dělaný nábytek a tam to není, že jdeš a odšroubuješ sokl jak u nábytku z IKEA. To je prostě korpus, který stojí na zemi. Takže co přežilo a stoprocentně jsou příčky, šuplíky, veškerý táhlá, klouby, dvířka, blbosti to zůstane a budou se dělat Nový korpusy, to je obývák. Přeciň to samý, nový korpusy, jo. Kuchyň, jenom nový sokle, to bylo na soklech, protože tam je vestavěná trouba a vestavěná lednička a vestavěná uh, indučka. Ložnice, víceméně až na rošt, dvířka od peřináče a tu horní skřínku se bude dělat celá nová ložnice. Netuším, kolik to bude stát, můj střízlivý odhady je do čtvrt milionů, s tím by pojišťovna neměla mít problém. Sedačka šla do kýble, ta sedačka vypadala netknutá. A to koukáš a říkáš si, to nemusím vyhazovat. To, to je, netknutý, vole. to je v klidu, to je v pohodě. Spodek potřísněný výkalama a je to dřevo tříska. Jak je to nacucaný, to nemá jak vydezinfikovat, takže fungl sedačka, která vypadá netknutá, frčela do kontejneru. No, prostě dva měsíce udělaný hotový byt, ale fakt jsem nedopadl nejhůř. Fakt jsou tam lidi, kterým to pobouralo baráky, kterým to zničilo úplně všecko, kteří mají zničenou elektroniku, zničený byt, prostě zničený sakumpikum, všechno. A tohle celé se stalo víceméně proto, že v Hanušovicích nevydržela hráz. Proč v Hanušovicích nevydržela hráz? Protože nějaká hlava si řekla, že hráz udělaná ze směsí hlíny s pískem a udusaná žábou bude bohatě stačit. A teď nevíš, či je to chyba, jestli je to chyba povodí, anebo jestli je to chyba vlády, která v určitou fázi s to platem protipovodňový program, protože povodně už dlouho nebyly, tak co to budeme řešit, ne? Jasně, hele, ona nikdy není otázka toho, jestli to přijde, je to vždycky otázka toho jenom, kdy to přijde. Jo, ne, tady, tady, prostě se stalo několik chyb, ale obecně musím říct, že v rámci těch povodní všechno fungovalo výborně. Jo, na ten stav oproti 97. v těch Hanušovicích, co mě říkají lidi, A v těch Hanušovicích ta voda byla mnohem větší než v 97. A napáchala, řekl bych, minškot. škod. Napáchala méně škod. Jo, ten proud, ten extrémně silný proud vody, protože tam se stíkají tři řeky a nabralo to fakt foršus jak noha, tak ten extrémně silný proud řeky, tam, jak jste to viděli na, na fotkách, jo, a ve videu předtím, tam je vymletý nový korito, to vyhrabalo a to jelo. Ta voda sebou brala všechno. To absolutně nezajímalo, prostě, nový korito, pojď, chrst a jelo to. Takže. Teď to bude několik měsíců úprav, oprav a to je nic. V tom prvním videu, jestli jste se koukali, tak tam byly jako z kolejiště tak špatně udělaný náspy pro koleje, že prostě vysely koleje ve vzduchu, byly dokroucený a všechen ten násep železniční zhrnutej vodou do, do, do pole. Tam to znamená, že e, jako někdo ten násep těžce odfláknul. Tam bylo milion věcí od, v rámci té bezpečnosti těžce odfláknutých. I ten násep má ve finále sloužit jako zábrana, že jo? Protože je zdvihnutý. Jo? Není to prostě kolej na zemi, ale je to zdvihnutý násep, že? A tak jako prostě nechápeš. Tam jedeš. Co se mě teda hodně líbilo a co mě hodně překvapilo, že první den po těch povodních, co jsem tam jel, co to bylo aspoň trošku průjezdný, jsem viděl strašný nářez a strašný humáč po všech vesnicích, kterýma jsem projížděl, který byly zasaženy. Jo? A e, to začalo od komňátek prostě tam dál. Mazec a blázinec. A jedeš tam dva dny potom a ta dědina vypadá už, jako by se jenom skrz tu dědinu prohnal Prohnala silnější bouře. Jsem tam trošičku nepořádek, ale cesty uklízený, všecko zhrabaný, vyčištěný. Strašně se mě líbí a za to jako velký palec místním, všem místním a na, tom, na tom jesenicku, že se všichni lidi z dědiny seberou a jdou uklízet. Jediný, kdo já nemůžu na nohy, já nemůžu na záda, víš, já mám do, nemám dobrou hercnu tak takoví ti e, chroničtí účastníci na pracáku, kteří mají čas se opalovat, tak ti nedají ruku k dílu ani za zlatý prasátko. Prostě nope. Já nechci být rasista, nebudu říkat kdo, nebudu ukazovat prstem, ale ti prostě ne. Ti prostě ne. Ne. Už nadávali lidi, tak pojď a pomáhej, ne? Já bych rád, panko, ale já jsem na srdce a to, nie, to... Ty. No hlavně, že si jde pro příspěvek v nouzi a hlavně, že první stojí v evakuačním centru na papáníčko zadarmo. To stíhají. To je hustý, tyjo. No já to radši ukončím, a kde dostanu ban na YouTube za tyhle ty keci. Toto mě fakt třeba ale vytočilo. Jo, to sami jak mě vytočil kotlár, který zkuhral, že měl být 4 metry pod vodou, tam nikdy 4 metry nebyly. Jo. A měl být úplně suchý. Ale první byl v evakuačním centru. První si skůral, že ho bolí všecko, že potřebuje jídlo, peníze, víš ne? Tam lidi mají rozmarštěný baráky a neřeknou ti, já bych potřeboval. My to nějak zvládneme, ti řeknou. Za to taky velký palec nahoru a velký respekt. Takže jakým způsobem to půjde, přesně tam tak trošku poloviční náplava, víkendová náplava, tak tam prostě pomůžu. Dneska, jak jsem čekal na podlaháře, jak jsem čekal na ty dodělávky v tom bytě, protože to musím všechno sfotodokumentovaný, že jo, tak jsem tam uh, lítal, pomáhal sousedům. No, chuťovka, ty jo. Prostě zbytu, všechny dveře. Všecko vyházet. A to lítá, jo. To jde. No, takže držte palce, když budete vychytit nějak pomoc, určitě pomožte. I blbej, si myslím, 100 korun, Prostě těm lidem pomůže a prospěje. Fakt, že jo. Jako. Nechápu, jo. Nechápu. Je to prožené. Pár, pár, minut, hodin a zůstane tam paseka, kterou budeš zprávovat půl roku, rok. Jo. Ne já, ostatní. Město. Zdevastovaný. Všecko prostě poházený. Bagry, hasiči. Jo, to všecko jede na plný obrátky. Ty Takže, vy co jste nezažili povodně, buďte obrovský rádi. Buďte fakt obrovský happy. Buďte obrovský happy, že vás to minulo a buďte tolerantní, střícní a nápomocní těm, který to chytlo. Jo? Fakt, že jo. Jako, co tam, co tam vidíš, když jdeš na místo, když jedeš pomáhat, tak to je masakra. Jako mě to nedalo, já tam nebudu sedět a koukat na sousedy, že jo, jak něco dělají, když já čekám na řemeslníky. Takže jsem se sebral, šel jsem taky pomáhat. A jakože velký mazec. Takže, takže, dejte mě vědět, jak moc vás to chytlo v jakém jste byli kraji, nebo jestli jste byli safe. A hlavně pevné nervy. No. Čau.